diagnostikovali triple negativní karcinom prsu v levém prsu, když mi bylo 25 let. Byla jsem na vrcholu svých sil, dá se říct. Byla jsem po úspěšných stážích v OSN, v Senátu. Dokončila jsem inženýrské studium na VŠE. Dostala jsem se na postgraduální studium, doktorát. Byl to vztah, že od 15, u mě nějakých 17, 16 kačenky let asi, že to byla taková určitá hyperbola nahoru dolů. Byl to šok, protože si připadáte, že jste nedotknutelný, zdravý. Pak když přišlo tohle, tak jsem si to i nějak jako uvědomil, že opravdu tohle je člověk, kterýho jako mě to zasáhlo jak rodinu. Moji vrstevníci, kamarádky se vás zpočátku snaží pochopit, ale je to velice těžké. Musíme si uvědomit, že jsem byla na vysoké škole, kdy ve volných chvílích jsme chodili pařit, krásný studentský život. Bavili jsme se o kariérním postupu, co budeme dělat, všechno jsme měli naplánované. Nicméně po chvíli kamarádi se navrátili ke svým životům. Nejdříve jsem byla operována, vybrali mi nejdříve nádor, až poté jsem byla doporučena naší specialistce v České republice. V čekárně čekáte někdy až 6 hodin mezi velice smutnými lidmi. Atmosféra by se dala krájet a v podstatě absolutně nevíte, co vás čeká, pokud si teda něco nepřečtete na internetu, což v roce 2015 musím zkonstatovat, že informací moc nebylo, tudíž jsem byla nucená hledat v angličtině. Vypadalo to tak, že jsem podstoupila 17 cyklů chemoterapie, asi měsíc po operaci nádoru samotného. Po chemoterapiích jsem se nakonec rozhodla, že nebudu podstupovat ozařování, jelikož jsem se rozhodla pro oboustrannou mastektomii. Rozhodla jsem se k tomu proto, že mi to doporučili genetici. Hlavně z důvodu toho, že v obou dvou mých rodinách rakoviny prsu byly i jiných orgánů. A dá se říci, že patříme mezi cancer family diagnostikované. Pamatuju si asi i ty první chvíle, kdy vlastně si člověk jenom vybaví asi to, že každý, kdo měl rakovinu, tak vesměs umřel. Jak se vlastně mám chovat, jak vůbec, jako, co mám dělat, mám brečet, nebo spíš mám hrát tvrďáka, abych tomu druhému pomohl. Pro mě ani nebyla tak těžká ta fyzická bolest, která je nepříjemná, ale spíš to, jak jste vyloučený ze společnosti. A nikdo pro vás nemá, aniž bych, ač chtějí, tak pro vás nemají pochopení, protože se nemůžou v podstatě dostat na tu vaši mentální úroveň. V systému jsem byla, dá se říct, vyléčená z rakoviny. Nicméně tento typ onemocnění vás donutí v podstatě být pořád doma a být izolovaný. Takže jediné, co máte, jsou knihy nebo televize, filmy. Ale z toho vám za chvíli začne, když to řeknu takhle, hrabat. Jo? V roce 2017 mě dneska už můj manžel požádal o ruku. Já asi jsem vždycky si ji možná chtěl vzít. Možná jsem si nikdy nechtěl vzít jako nikoho, možná bych s ní chtěl žít nějakým svobodným, takovým bezsvazkovým životem. Ale v tu chvíli jsem si možná nějak uvědomil, že hodně věcí má smysl. Věci jako jsou rodina, že se dokáže ta rodina semknout a překonat i takovouhle věc. Tehdy v těch 25 letech, než jsem na tu rakovinu přišla, jsem myslela, že to byl moment toho největšího štěstí, protože jsem byla kariéristka, chtěla jsem toho hodně dosáhnout v pracovním životě a rodina byla až na tom druhém místě. Já myslím, že narození dcerky, když už je to před 4,5 měsíci, tak nás neustále nějak jako zasahuje, a to asi bude už navždy, ale stále občas se tak na sebe koukneme a řekneme si, ty, chápeš to vůbec, že my dva máme dítě. Ačkoliv jsem nikdy nechtěla být tolik maminkou, tak teď si to hodně užívám a jsem nejšťastnější. Podle nás asi nabylo teďka, že
úplně už navždy, protože je to něco úžasného, neskutečného. Po tom všem zlém je tohle jako nekonečné štěstí, co nás potkalo.